Zdárec lidi, moje jméno je Gingin a vítám vás tady u toho videa. Tady to video dneska bude zase opět takový trošičku informační a nemám to nějak extrémně připravený, nicméně říkám si, že na tak krátkou v podstatě zprávu asi to nebudu ani střihat, ať to co nejdřív tak nějak zvládneme. Za prvý, určitě jste si všimli, že tady máme tadyhle z toho video, kdy jsem vám chtěl poděkovat a celkově já jsem vám tam i děkoval, že jo, za to, že jsme dosáhli neuvěřitelných 200 000 hlídnutí. Já to ještě jednou zopakuju, takže díky moc za to, ale ještě víc díky za vůbec celkový ohlasy, když se podíváme na nějaký vlogový video, nebo vůbec jakoby jenom takový kratoučký video, ty je pomalu 400 shlídnutí je docela dost. Hodně jste tam podrytili i ty lajky, to se mi moc líbí, ale co bylo úplně nejlepší, že jste opravdu poslechli a začali jste tady vypisovat strašně moc těch hrdinů, který byste chtěli vidět. Já to tady jenom v rychlosti projedu, abyste viděli, že jich tam opravdu hodně, já nevím, jestli 50 nebo 60 komentářů tady je celkem. A já jsem na základě toho udělal nějaký priority list, který je na Facebooku na fanpage, což už jsem taky psal, ale psal jsem to právě na Facebook. A tam uvidíte přibližný pořadí podle toho, kolik měl který hrdina hlasů, tak přibližný pořadí toho, jak to začnou otáčet a chtěl bych to tak nějak dodržet. Samozřejmě, to už jsem taky říkal v nějakých videích teďka, co jsem vydával. Nedaří se mi nějak točit Invoker, hrál jsem za ně dvě hry, obě jsem prohrál a ne docela moc pěkně. Zbytek mi ho většinou buď zabanou, nebo někdo rychle pikne, nebo něco takového, nebo se vůbec nehodí, tyjo. Což byl případ i těch dvou proher teda, protože jsem ho hrál na hardlině, ale tak hele, já ho nějakým způsobem natočím, zatím jedu dál. Každopádně, jak už jsem říkal, mám tady přetočený Alchemistu, Magnuse Meepa, dneska se mi pove Dragon Knight, takže na to se můžete tak nějak přibližně těšit. Ale to je jenom, co bych chtěl shrnout do toho, co bylo. Proč vůbec tady to video točím, je jeden jediný důvod a to je to, že máme momentálně, jak jsme na tom teďka, tyjo, já se tady podívám. Momentálně jsme na tom tak, že máme nějakých 1300 odběratelů, což je krásný číslo a pomaličku si říkám, že je na čase možná začít dělat nějaký videa na nějaký pravidelnější bázi, ale ne úplně jakože herní. Abych to nějak dál nevokecával. Jednou za čas bych chtěl vydat video, kdy vám odpovím na všechny možné otázky, které bych poprosil zase opět, jelikož to nějak musí začít a já potřebuji zjistit, jestli vůbec o něco takového stojíte. Pokud ne, nic se neděje, jako kdyby tady to video nebylo a jdeme dál. Pokud byste o to stáli, měli byste na mě nějaký dotaz, chtěli byste se mě na něco zeptat. Po případě, kdybychom to chtěli udělat, nebo kdybych to chtěl udělat nějakým způsobem vtipnější, tak možná tam zavedem něco, že byste mohli dávat i nějaký trochu úkoly nebo něco tak, něco, z čeho se dá udělat prostě sranda a něco, co by vám zlepšilo den. To bych nějak asi takhle viděl, jakoby koncept tadyhle z toho videa, kdyby bylo jednou za nějaký čas, já nevím, jestli třeba na týdenní bázi, anebo na delší bázi, podle toho, kolik by bylo inputů od vás, čím víc komentářů, že jo, čím víc tady těch věcí, tím víc materiálu pro mě, tím spíš to asi natočím. Takže já vás poprosím, jestli byste něco z toho chtěli, tak mi to napište dolů do komentu tady pod to video. Já si to všechno přečtu, slibuju. Až bude chvilička a pokud by toho bylo dost, tak bych udělal nějaký právě takovýhle spíš kecací video, kde bych za prvý mohl osvětlit nějaký věci, vysvětlit nějaký věci, co by vás zajímaly konkrétně k mojí osobě, k mojí tvorbě, celkově k situaci, kterou mám na YouTube. A nebo tam můžete dát i nějaký, jak už jsem říkal, nějaký úkol. Samozřejmě prosím, aby to bylo reálný, v případě, že ne, tak to samozřejmě provádět nebudu. A uvidíme. Něco možná kolem toho ještě vymyslím. Tak jo, hele, to je za mě všechno. Já doufám, že vás tadyhle z toho video asi počítám moc nebavilo, nicméně doufám, že vás to minimálně překvapilo a trošičku, že by se vám to mohlo líbit. Doufám, že jo. Tak jo, hele, mějte se zatím parádně, já za chviličku už zase ty vole, no, za půl hodiny zase běžím do práce a večer si to přečtu a doufám, že tady těch komentářů bude dost. Mějte se zatím super a čau vás.